Dvakrát olevážený cičáku, pane Žilíku, a nesčetněkrát je pomilovaná pana Ludo nevěsto. Po všech strastech a utrpení, které jste dnes podstoupili a ve zdraví přepili, před celou veřejností naší posy klopítali a hulákali. Stojíte konečně před naším masopustným majestátem, abyste už konečně spokojili svoji děli a zbytku večera si pěkně užili. Různé řeči. Thank you.
Ano, asi ano. Protože jste splnili podmínky, a jsou dnešního zákona, prohlašuji vás na teď za uzavření. Jelikož jste sobě žádné prsteny nekoupili, tak jste si to pak postali a kolikte si a ty jsi hudlená. Bye.